Eva Chocenská pracuje jako nutriční terapeutka v Thomayerově nemocnici. Věnuje se nutriční péči o pacienta na lůžku i v ambulanci. Specializuje se na léčbu dietou u farmakorezistentní epilepsie, ale taky poruch příjmu potravy, obezity, podvýživy a podobně. Co je to vlastně ketogenní dieta a jak pomáhá v léčbě dětských epileptiků? Budu se ptát už za chvíli. I vy se můžete ptát, jistě víte kde, na našem mailu dopoledne@rozhlas.cz. Využít můžete i naši telefonní linku 22 155 25 25 nebo 24 24. A pokud máte nějaký, řekněme, složitější dotaz, pak ho můžete promyslet a poslat taky na náš chat, kde paní Chocenská po rozhovoru bude odpovídat na vaše otázky, a sice na dvojka.rozhlas.cz. Nutriční terapeutka z Thomayerovy nemocnice, paní Eva Chocenská, je dnešním hostem v poradně. Dobrý den. Dobrý den. My si budeme povídat o velmi vážné nemoci, o epilepsii, ale my si budeme zejména povídat o tom, jak, řekněme, určitá opatření týkající se stravy mohou tuto nemoc výrazně pozitivně ovlivnit. Budeme se povídat o ketogenní dietě. Upřímně nejsem si úplně jistá, jestli si přesně umím představit, o čem to je. Tak povídejte. Tak já vás s tím seznámím. Ketogenní dieta, která se používá pro léčbu epilepsie, je dieta, která obsahuje 90% tuků v tom nejpřísnějším případě. Potom se mohou ty poměry tuku i měnit, ale je pravda, že nejúčinnější je až takto drastický režim. 90% tuku, potřeba bílkovin, kolik potřebuje fyziologický organismus, a teprve zbytek spadá na sacharidy. V praxi to bývá 10 až 20 gramů sacharidů na den. Když si to představíte, tak jedna kostka cukru má 4,5 gramů. Takže když si to vezmete 10 až 20 gramů sacharidů na den rozložených do jídla, tak je to doopravdy malé množství. Ale naopak je tam velké množství těch tuků. Co se vám představí pod tím, co teda vlastně jím? No, je to přesně sestavované každému na tělo, ať už dětem nebo dospělým. A je to o tom, že se snažíme udělat jídlo tak, aby bylo konzumovatelné. Není to o tom, že by si člověk dal jenom tuk a vedle toho tu kostku cukru a k tomu třeba plátek šunky, ale snažíme se z toho udělat recepty. Takže třeba normální pečivo, normální mouka, normální přílohy vůbec nejsou možné používat, a proto se jako základ používá třeba pro pečivo ořechy. Z ořechů se dá nádherně péct, ta mouku tam vůbec nemusíte použít, a když to sestavíte, vyzkoušíte, tak zjistíte, že nakonec i čistě jenom ořechový dort nebo jenom ořechová houska může být dobrá. Ale musíme si taky představit zase, ono to není tak úplně jednoduché, my hovoříme v názvech, na které jsme zvyklí, ale ono to jídlo vypadá jinak, protože trošičku jinak se dá zpracovat, takže a má jinou velikost, protože my musíme dodržet energetický příjem pacienta, jinak by ta dieta zase přestávala fungovat a tělo by si tvořilo z tuků sacharidy, a proto jsou ty porce většinou dost malé. Jakých se dosahuje výsledků v těch optimálních případech? V těch optimálních případech a tam, kde to funguje, je to až 90% ústup záchvatu anebo úplné vymizení záchvatu. Jak je to vlastně možné? No, to nikdo moc neví. Každopádně je to léčba, která se používá až po té, co selžou všechny léky a všechny možné jiné způsoby, protože ta dieta je dost drastická pro organismus, a když se má dodržovat dlouhodobě, tak se musí počítat i s nepříznivými účinky. Jaké mohou být nepříznivé účinky téhle diety? Ty nepříznivé účinky, tak v těch prvních fázích to může být únava, může to být nízká hladina cukru, ale může to být i metabolická acidóza, což je docela vážný stav, a který my tam vlastně navozujeme. Částečně cíleně a musíme hodně dobře hlídat, aby se nepřehoupl někam, kde je to špatně. Takže dodržovat to laicky vůbec nejde, to opravdu musí být pod dohledem. A z těch dlouhodobějších můžou se objevit žlučníkové kameny, můžou se objevit ledvinové kameny, a bývá určitě zvýšené množství tuků v krvi, cholesterol, ale je pravda, že když se ta dieta dodržuje dlouhodobě, tak se to zase upravuje zpátky. Je to dieta bez vlákniny v podstatě. Takže
že se tam může objevit zácpa. Některé organismy na to reagují úplně bez problému a pacienti vlastně spíše jakoby ožijí a doopravdy se jim zlepší kvalita života, ale jiní pacienti tohle snášejí hůře a je pravda, že kvůli těm nežádoucím účinkům, pokud jsou příliš velké, tak i když ta dieta funguje, tak se to občas musí ukončit. Vy jste říkala, že ketogenní dieta vlastně nejlépe funguje na malé pacienty, na děti, je to tak? Ano, ano. Možná, že je to kvůli nejlepší spolupráci, takzvané compliance, protože u dospělých se těžko zaprvé nastavuje ta dieta na ten nejvyšší poměr a za druhé to dítě je většinou ovlivněno rodiči, co mu uvaří. Jo, ona to opravdu je natolik velká změna stravování, že se dodržuje velmi těžko. Hmm. A ty malé děti jsou dobře ovlivněny i rodičemi, protože jako další, ano, dětský organismus se snadno regeneruje, dokáže si najít jiné cesty, když je mu něco zablokováno ve funkci, ale taky není úplně přesně vysvětleno, proč vlastně to lépe funguje na děti než na dospělé. Hmm. Znamená to, že když člověk tady důsledně užívá ketogenní dietu, že se úplně zbaví epilepsie? No, v určitém procentu to může tak být, že ty záchvaty úplně vyhasnou a ta pak se ta dieta dodržuje přibližně 2 roky a začne se postupně vysazovat a čeká se, co bude. Stává se i to, že některým pacientům už se znovu záchvaty neobjeví. Ale může se stát i to, ano, může se stát i to, že se znovu objeví a pak se zvažuje, jakým způsobem pracovat dál. Zda tedy ta dieta nemá ty vedlejší účinky, ale lze na ní být delší dobu, nebo zvolit jiný poměr, který není tak drastický pro to tělo, a že by třeba fungoval také. A je to opravdu individuální. Jestli to chápu dobře, tak ketogenní dieta se používá zejména tam, kde selhává léčba medikamenty, je to tak? Ano, jednoznačně. Ketogenní dieta sice kdysi vlastně v minulém století na začátku byla objevena v uvozovkách a používána, ale ve chvíli, kdy byly objeveny léky, tak kvůli kvalitě života pacientů samozřejmě se přišlo na normální stravování a používaly se léky. Bohužel jsme v době, kdy už zase i ty léky na některé formy epilepsie nefungují. A teprve poté, speciálně v Čechách, teprve poté, co jsou vyzkoušeny všechny ostatní možnosti, tak se nasazuje ketogenní dieta. Je to doopravdy proto, že ty vedlejší účinky může mít a je to obrovský zásah do života, takže se snaží vždycky ty lékaři volit i nejdřív ty ostatní verze. S paní Evou Chocenskou, nutriční terapeutkou z Thomayerovy nemocnice, si povídáme o ketogenní dietě i o tom, jaké blahodárné účinky má při léčbě zejména dětských epileptiků. Ptát se samozřejmě můžete i vy, a sice na mailové adrese dopoledne@rozhlas.cz, ale můžete nám taky zavolat na číslo 22 155 25 25 nebo 24 24, a až to tady s paní Chocenskou dopovídáme, tak můžete také chatovat, a sice na dvojka.rozhlas.cz. Eva Chocenská je nutriční terapeutka v Thomayerově nemocnici a my si spolu povídáme o významu a vlivu diet na náš organismus a na to, že to nemusí být jenom o redukci hmotnosti, ale že to v mnoha případech může velmi pozitivně ovlivnit náš zdravotní stav. Když se ale nabavili jsme se o ketogenní dietě, která výborně, jak se ukazuje, funguje na pacienty, zejména dětské pacienty, kteří trpí epilepsií. Jaký je, řekněte mi, rozdíl mezi dietami, které právě fungují na tu redukci hmotnosti? Mm-hmm. I ta ketogenní se na ní používá. Já bych jenom upřesnila o té účinnosti u té ketogenní diety. Ona funguje samozřejmě jenom u někoho a je to přibližně u 50% pacientů udělá větší než 50% redukci záchvatů. A u 30% funguje fakt hodně dobře, u 10% asi doopravdy úplně vymizí záchvaty. Takže ono to není doopravdy, jakože by se to A vymizí, jenom úplně. Vymizí na celý život. Potom mohou vymizet doopravdy na celý život. Jo, a možná proto to lépe funguje u těch dětí. Aha, to určitě. A důvody, proč to tak je, neznáme. Proč na někoho ta dieta funguje lépe, na někoho
neznáme, hůře nebo méně? Neznáme, protože on celkově ten mechanismus účinku se ví, že je jiný než jsou antiepileptika, takže fungují jinak než léky, ale v podstatě se příliš neví proč. Zda je to tím, že ketogenní látky mozek využívá jinak, nebo zda je to tím, že má tělo nízkou glykémii, nebo zda je to všechno dohromady, zda tam jsou trochu jiné mastné kyseliny. Jo, takže doopravdy tohle se přesně neví. Ale to, co tam je velice důležité, že dieta funguje tam, kde skvěle ten pacient spolupracuje, takže u dětí je to rodina a u těch dospělých je to doopravdy obrovská sebekázeň a vlastně motivace toho, že člověk může být zdravý. Sebekázeň u diety je vždycky velmi, velmi důležitá. Ostatně dieta je takový fenomén, řekněme, tohoto tisíciletí, speciálně pokud mluvíme o redukci hmotnosti. Tak jaký je tam zásadní rozdíl? No, zásadní rozdíl mezi tou ketogenní dietou, která se používá u epileptiků, a běžnými ketogenními dietami je v tom, že u redukčních diet velmi často se doporučuje vysoký příjem bílkovin a omezení sacharidů, speciálně příloh a pečiva a navýšení ovoce a zeleniny. Tím pádem se tam neřeší ty tuky. Buď se neřeší, anebo se snižují, a v tom případě to není ta ketogenní dieta, o které jsem mluvila v rámci té epilepsie. Ona, my u těch epileptických pacientů musíme hlídat, aby nám nehubly nechtěně, takže i ta s vysokým procentem tuku, i s těmi 90% tuku doopravdy vede k tomu, že když nejsou pacienti dobře nastavení, tak hubnou. Takže to tělo doopravdy ty tuky dokáže využít a přesto nepřibrat. Co se týká redukcí, tak ty ketogenní režimy prostě nejsou fyziologické a jsou tam, když je člověk bude dodržovat dlouhodobě, tak tam jsou metabolická rizika. A hlavně není to změna životního stylu. Nikdo to neudělá tak, aby už navždy žil prostě pouze s ketogenní dietou. No to je právě problém většiny diet, bych ano, řekla. Přesně tak, to je problém většiny diet a proto je nejrozumnější doopravdy postupná úprava životního stylu a i uvědomění si své motivace, proč vlastně člověk chce být štíhlý, zda tam nejsou, ale i nějaké sekundární zisky z té obezity, protože najednou občas zjistíte, že vlastně člověk až tak hubnout nechce, protože by se musel zdát něčeho, co je pro něj v životě hodně důležité. A s jedním pacientem jsme například došli k tomu, že ukončil svoji redukci po pár kilech, rozhodně ne tak, jak chtěl zhubnout, ale on zjistil, že si nejdřív musí řešit, že má zažité, kdo hubne je nemocný. Uh-huh. Kdo hubne je nemocný a zemře. Aha, to je a prostě pravda. Jako... Teda pravda to není, pravda ale... To není. Ale spousta, ano, když někdo rychle zubne, tak první, co vás napadne, když se na něj podíváte, vidíte ho po čase, ježiš, není on nemocný, nemá přesně třeba rakovinu. Přesně tak, a speciálně u těch starších generací je to prostě zafixované, jo, takže pak se doopravdy kolikrát musí pracovat nejdřív na té psychice a až posléze začít výrazně dodržovat dietu. Jídelníček samozřejmě racionálně se dá upravit průběžně, když ten člověk chce, tak není to o tom, že by se to zastavilo, ale to už je na něm, aby si to hlídal a rozhodl se, co je pro něj důležitější. Vy jako nutriční terapeutka jistě máte zkušenost s tím, že právě úpravou stravy se dají některé nemoci pozitivně ovlivnit, že možná třeba ani není ve finále potřeba nasadit léky. Setkala jste se s tím? No, jeden takový příklad mě rovnou napadá, kdy se vlastně léky ani nenasazují, a to je celiakie, kde se musí dodržovat bezlepková dieta. A tam je to zásadní léčba. To samý diabetes. Tam, když se dobře dodržuje diabetická dieta, což je v podstatě racionální strava s nízkým glykemickým indexem, tak velmi často u druhého typu nemusí být použity léky. Nebo dokonce píchaný inzulín. Přesně máte tak. Pravdu. Máme jednoho posluchače na telefonu, tak já vás poprosím, abychom si vzali sluchátka. Dobrý den, my vás zdravíme ve vysílání dvojky. Dobrý den. Prosím vás, já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkali, že ta ketogenní dieta, že je z tuku. Ano, že je velmi tučná, ano.
ta pro epileptiky. Co je to za druh tuku? Co to je za druh tuku? Aha, zajímavá otázka, možná jsme ho nevysvětlili úplně dobře. Ano, to je pravda. Je to samozřejmě jak rostlinné, tak živočišné tuky. Podle toho, co ten pacient toleruje, my se snažíme, aby ty tuky byly dobře zkombinované, protože potřebujeme určitě i ten pozitivní efekt rostlinných tuků. Používá se i kokosový tuk, který to tělo trošku jinak vstřebává a je pro ketogenní dietu epileptiků výhodnější a snažíme se tam určitě mít ty rostlinné tuky, ale rozhodně jsou tam i ty živočišné, smetana, sádlo, slanina, takže určitě tam právě narůstá ten cholesterol a musí se to vyvažovat. Spousta lidí zavětří a říká si mňam, to jsou samé věci, které jsou chuťově velmi, velmi dobré. Ještě mi, paní Chocenská, řekněte, jak při zažívacích potížích, jakou roli hraje stres? Obrovskou. Protože naše nervová soustava je propojená vlastně s tou zažívací soustavou. Dneska už se na to opravdu poukazuje. A jsou i vyloženě některé onemocnění, které jsou psychosomatické, ke kterým jsou náchylnější pacienti, kteří jsou citlivější, jsou třeba úzkostnější, to jsou třeba žaludeční vředy, nebo dráždivý tračník, nebo různé nadýmání, takové ty gastrointestinální obtíže, které vlastně jsou nespecifické, ten člověk přijde k lékaři, má své obtíže, ale ten lékař na něm nic nenajde. A nebo doopravdy třeba i hypertenze může být esenciální. Takže s tím i vy si umíte poradit. No, v rámci šetřících diet se snažíme pacientům ulevit radou, jak si mají upravovat stravu, aby jim nebylo špatně, ale je pravda, že se s nimi povídám v ambulanci vždycky i o tom, co je v tom životě vlastně trápí a zda by neměli prostě se zaměřit na nějakou tu oblast, protože jinak jim jen ta strava nepomůže. Téma, ke kterému se s paní Evou Chocenskou ještě jistě někdy vrátíme, ale vy si s ní můžete ještě stále povídat i na chatu. Zopakuji a připomínám, že to je na adrese dvojka.rozhlas.cz. Děkuji za to, že jste byla hostem dopoledního vysílání Dvojky. Rádo se stalo. Naschledanou.